Naší další zastávkou v rámci projektu Mapy bez bariér je Břevnovský klášter. Mým průvodcem tady je Zdeněk Krupička. Ahoj. Ahoj. Zdravím tě. Ahoj. Jezdíš rád po České republice, jezdíš rád po památkách, rád navštěvuješ pěkná místa? Určitě mám rád, proto jsme i tady. A právě proto mě zajímá, jak ty se díváš na projekt Mapy bez bariér. Mně se to moc líbí právě, aby lidi mohli vědět, kam můžou, kam nemůžou, a jsem rád, že to existuje. Jak to vlastně vnímáš v rámci svých kolegů, kamarádů, kteří jsou na vozíku? Mají to tak, že už dá se říct v uvozovkách tu aktivitu zabalili, sedí doma, dívají se na televizi, případně jedou na nákup. Myslíš si, že třeba právě tohle by mohl být ten správný stimul pro to, aby vyrazili někam ven? Myslím si, že znám i spousta lidí právě, kteří chtějí navštěvovat přírodu nebo chodit takhle po těch památkách, ale nevědí o tom, jestli to je dostupný nebo není. A proto si myslím, že to je výborný projekt. A co by si závěrem popřál projektu Mapy bez bariér? Já tomuhle projektu přeju, aby hlavně fungoval a aby bylo co nejvíc dostupných míst. Já si myslím, že líp bych to neřekl. Děkuju za tvůj čas a doufám, že se nevidíme naposledy. Taky děkuju. Ahoj.